People say we shouldn't be together. We're too young to know about forever. But I say they don't know what they talking about. This love is only getting stronger, so I don't wanna wait any longer. I just wanna tell the world that you're mine, girl. Oh, they don't know about the things we do. Naty a Adam se potkali, jak už to bývá v moderních pohádkách a příbězích, na internetu. A bylo to konkrétně na jedné velice romantické aplikaci jménem Tinder. Po večeři se Naty z ničeho nic uviděla Adama na koleni. A i tady je jasné, jaká byla odpověď. Bylo to rychlé ano a neváhala ani na chviličku. Bereš si zde přítomnou slečnu Natálii Klimešovou a přijímáš jí zde před přítomnými svědky jako svoji manželku? Ano. Bereš si zde přítomného pana Adama Krásta a přijímáš je zde před přítomnými svědky jako svého manžela? Ano. S Natálkou se známe téměř od plínek. Byla si jako moje druhá sestra. A v té době si byla i ta první. Martina se Zdenkem byli moji druzí rodiče. A váš domov byl i mým domovem. A já vám chci ze srdce za všechno poděkovat. They don't know about